A jestliže jsou dvě záležitosti, trestný čin a přestupek, vy musíte řešit především trestný činy, a teprve, když zbyde čas, tak máte řešit přestupky. Takže vy máte v první řadě řešit trestnou činnost České republiky. Dobrá. A teprve potom můžete řešit nějaký přestupky. To je jedna věc. Druhá věc je, že to, že jste mě tady zastavili, je protizákonný. Třetí věc je, že státní technická kontrola je název, ale nikoli v státní instituce. To znamená, ten protokol, který bych měl v rámci toho, že bych měl vylepenou známku, je v rámci státního zřízení neplatný. Takže všichni ty, kteří tady kolem mě jedou, mají neplatnou státní technickou kontrolu. Asi už víte, protože když už jsem vám doklady dávat nemusel, že a stotožňujete mě i bez dokladů, tak asi o situaci víte, jaká tady je. Jaká? No, protože já s váma nemám žádnou smlouvu ani spor. S váma jako s policií. SRO. Vy to víte, že jste SRO. Teď už. No, protože je opravdu i nám to líto, že nebojujete za lidi, ale prostě vy jste opravdu SRO. Jako vy jste firma. Ne, nejste republiky, nejste republiky. My nejsme republika, vy to nevíte. My jsme SROčko. Přestaneme tady dělat pseudo. No, jaký pseudo? Jaký pseudo? Můžeme to probrat potom. Na dálnici D4, která je spoplatněná a není žádným způsobem tady značka, že díky tomu, že by tady byly ty práce na silnici, by bylo o to odpustku nějakým způsobem. Pochopte, že vy nemůžete mě zastavit ani. Ale vy jste nelegitimní, ale vy to nevíte. Ježíš, pane řidiči, co si tady... Já vám nic nepodepíšu, jestli mě chcete omezit na mých ústavních právech, vytáhnou mě z vozidla, někam je převážen nebo cokoliv vás varuju, protože já vás podám trestní oznámení. Trestní číslo, jestli máte tady ty falešné znaky, tak jste vůbec někdo, kdo může vůbec zastupovat policii? Jo, tady je SROčka. Jo, myslíte to takhle? A já s váma nebudu mít takovouhle debatu nějakou. Jakou takovou debatu? Jak z nějaký jiný planety, pane. Jak to, že? Jak je SROčka, Vždyť máte ičo, vy jste firma. Normálně říkám, policie, jménem zákona, prokažte mi vaši totožnost. Jakou? Rozuměl jste tomu? Jakou totožnost? Vaši totožnost. A tak mi prokažte mi, prosím vás, nebo mě prokažte mi vaše jméno, příjmení, datum narození. Prokažte mi teda vaši totožnost. Vy jste podezřeli přestupku, že vám nesvítí pravé zadní světlo. Dobře, no tak asi je to. A Česká republika je Czech Republic LTD, jestli vám to něco říká. Je to soukromá obchodní společnost. To znamená, zase není v podstatě v rámci zákonů a zákonných pravidel souladu. To znamená, všechny pojistky, které zřídila, jsou neplatné. Ale na to kašlu na dálniční známku, kdo jí vydal? Podvodný orgán! Jakým v Německu? Jako já jsem v Německu jezdil. A my jsme tady snad v Československu. Ale já jsem snad v Československu. Ne, jsme v Československu. Ne. No, to si jenom myslíte. Firma. A víte o tom, že já jsem firma, tak co říkat, co můžete. Víte o tom, že firma vůbec nemá používat nějaký jménem zákon a zákony? Znáte článek 23, 32? Na kameru, to na tomhle se jednou někdo pobaví teda. To se baví. A vlastně nad váma jsou nadřízený, je to Aliance vojenských sil, ty můžou tohleto říkat. Pane, já mám takový pocit, že u vás provedeme hlavně dechovou zkoušku.